Dobrý den, mé jméno je František Skypala, jsem realitní specialista a momentálně se nacházím v Dobrkově. Zde jsem si pro vás připravil rodinný dům o velikosti 4+1. Pojďte si to se mnou celé společně prohlédnout. Zaujala vás nabídka tohoto krásného domu zde v Dobrkově? Pokud ano, tak mě neváhejte kontaktovat a já se budu těšit na společnou prohlídku třeba právě s vámi.